Šust lidi, já vás zdravím u další, nebo vlastně dá se říct první epizody se série Zephy Kali Crysis 3 Multiplayer. V single player jsem to už další dobu sliboval, takže tady máte ten první díl. Dneska nehraju s nikým, jakože bych si třeba s někým skypoval a hráli jsme dohromady na jednom serveru, což nemůžu říct, že úplně není škoda, ale myslím si, že nám to určitě nic neubere. Nebude nám prostě nic jakoby scházet, nebo samozřejmě ten člověk, ale jo. Hrajeme mod týmový deathmatch, můj nejoblíbenější hned s deathmatchem normálním, klasickým, prostě vidíte, zabijte. A já mám tři svoje charaktery, tenhle ten. Já bych teďko vyzkoušel tohodle z toho, protože já jsem se to naučil trošičku s tím lukem. Takže bych si to chtěl docela jakože ještě vozkoušet. Hraju poprvé takhle multiplayer v Crysisu normálně jakoby před kamerou na natáčením. Ale takže úplně začnu vždycky. Prostě budu v tom docela jako trotl, ale normálně mi to jde. Fakt. Pokud teda nehraju s nějakýma profíkama, tak o sobě můžu tvrdit, že mi to normálně jde. Takže jako... Nevím, já jsem přišel na nějakou takovou zajímavou taktiku tady. A tou se tak jakože neřídím, ale snažím se ji využívat na nejvíce, jak to jde. Tak, tam za náma někdo běžel. Dobře. Tak, ježišmarja, to byl facepalm. Sakra. Jo, takhle. No do zadku přímo, tyjo. Takhle ještě. Tohle se to asi chce tady vylepšit, na tohle se to zaměřovač. Tak, máme tady něco speciálního. Jo, máme tuhle tu explozivní. Friendly. Dobře. Hele, nějaký paprsek. Ježíš, já si to vyplýtval teďko do prčic. No jo, takhle to bylo tamhle snad vybuchovací. No tak to mi ani nemůžu říct, nevadí. To ne, ne, nemůžu říct, ale dobře. Je škoda toho. Asistence. Povýšení, Úroveň 17, výborně. Někdo? Někde? Já se teda musím přiznat, že jsem nikdy nehrál... A jo, dobře, jsem lama. Ale nehrál jsem nikdy Counter-Strike. A nehrál jsem ani Call of Duty, ani prostě Medal of Honor jako multiplayer. Fakt, že ne, nevím proč. Já jsem byl vždycky spíš navyklý na takový prostě asasína jako... Tajně se přiblížit k někomu ze zadu a prostě dát mu jet a zmizet dřív, než si toho kdokoliv všimne. A tohle to je prostě něco takového jiného, jo. Ale určitě nemůžu říct, že by se mi to nelíbilo, tady naskočím na ten. A tohle to. Skoč tam! To je... No, jak bych ho mohl pojmenovat? Tak, tady je nějaký robot velký heblej. Ne! Do prčic, kdo to byl? Ať se mu pomstím. Notorious 28. Výborně. Já nevím, já ještě jsem vyskillovaný v tomhle, fajn. Ale prostě ne s těma zbraněma. Já jsem rád, že si teda nějaký ty zbraně upravím. Že vím, jak si nějaký zbraně používají. A že jsem si nějakou techniku těch zbraní osvojil. Osvojil. Teď mě zaskra dostal, ale já jsem ho mohl taky dostat. Já zkusím toho s tou brokovnicí. Brok s námi. Osvojit. No, to je jedno, prostě. Co na to? Do ty broks nemáme žádný attachment. Ne. Dobře. To je taková ta neupilovaná, ale jak ona si říká. Takhle mu tam hodím granát. Ježíš, on hebnul mezi tím. Pane bože. Kanon Raptor. Tímhle s tím určitě někoho nesundám.
Já si na to pamatuju, já jsem s tím asi upál lama. Kašlu na to. Hele, lo tudy. Oni vždycky hebujou prostě tady na to, co se děje jako. Tady mi dostal z jedné strany. Takže já budu. No! Prčic. Dobře, tak jdeme za střelce. A teď se budu podávat prostě tohle zbraní taky jako. Žádný faily. Normálně jedu na tvrdou už. Už žádnej prostě trochu. Tady někdo byl. Jo, já jsem ho viděl. A ne mrtvý, oni vždycky hebnou do té doby. Vždycky, když na ně zaměřím a začnu na ně střílet, tak hebnou. Čím to je? Naskoč na to. Tak. Výborně. Teď mě jsou na nějaký sniper zase, ne? Ne, nikdo tady nikdo není, pořád? Pořád ne? To je dočasný určitě. Takhle, tak. Výborně. To je jeden, tamhle značka. Kritická úroveň zdraví, no já jsem si to myslel, že mě zabije. Zase ten 28. Zase ten sniper. Jasně, do hlavy určitě. Já si to zcvoknu. Tak teď ještě musíme najít tu známku. Nebo značku, nebo jak jsem říkal, příznačky. Co? Já nevím. Fakt říkám, že jsem to nehrál. Teda, jako tohle jsem hrál, ale... Hry, ve kterých se diskutuje podobný slovník. Tady. Tak, výborně. Maximální zbroj... Tu ne, protože ta nás pomaluje. Takhle. Když se tam někdo ne, není dobře, já jsem to myslel, já jsem ho viděl jenom tak jako. Takhle. On tam je pořád. Já ho cítím. Dobře, tak nebyl, no a co? A nebo byl? No, mohl tam být. Mohl tam být. Tady je. Jo. Já si to myslel. Oh. Tyjo, to byl kill. To jsem neviditelný. Nobody can see me. Tady nikdo proběh. Jo, ale dobře já. Tamhle je někdo vzadu ještě. Tamhle po někom střílí. Možnost vyloučení hráče Liquid Fox. Ano, vyloučíme ho. U nás několikrát zabil, takže samozřejmě omezení eliminace. Tak, pomsta. To byl snad on, ne, dokonce. Který měl tu pomstu. Teda, no, prostě, který jsme zabili. Tady po někom střílel. Jiné balíky. Pokud to střílíš, sakra. Tady někdo hebnul, wow. Žádné granáty. No, you don't say. Tady nikdo není. Tady též. Oh no tyjo, to byl normálně pěst do vody. Co horšího by mohlo být, co by vás mohlo zabít, než pěst do vody. Oh ježiš, no tak tohle to bylo hnusný, ale. Oh, někdo pro nás střílí. O, oh, zbývá jedna minuta, to bych nechtěl. Strážce. Tak. Eat this. No, tak to nešlo, že tam byly dva. Hibis 1911. A on úplně kopíruje, tyjo. To nechápu.
Já jsem letěl a on úplně letěl, tak jak kopíroval úplně ten můj pohyb. Dobře, vezmeme to touto trasou. Tam někdo hodil granát a střílí se. Takže... Pusí! Kudy? Ne, ježiš, ono to spadlo do té vody. No, to si snad děláte srandu, ne? On zůstal v té hře, když jsme ho vyloučili, ne? Ty jo, ale tak to je dobrý teda cápek, když jste na takovouhle vzdálenost mi dal přesný headshot za pohybu. No hele, jako skončili jsme to. Vítězství, já myslím, že jsem nebyl tak zlý na začátek, když jsem to před kamerou ještě nehrál. Já vám každopádně děkuji za shlednutí, omlouvám se za ten jeden střih, ale měl jsem tady taky problémy. A tady máme poslední nějaký killy, takový kill kamery. A já to dokoukám ještě, protože se hrozně chci podívat na to. Výborně, tady jsem ho zabil, Luku jsem tady jo, on ho zabil ten granát. Fajn. Tady jsem ho taky zašutil do hlavy. Úplně taky headshot, že jo, taky na dálku jsem byl sniper. Já se vám děkuji za shlednutí, pokud se vám toto video líbilo, dejte palec nahoru, případně mě odběr. A já se s vámi rozloučím a uslyšíme se u příštího videa, takže čus! Check the facts, expose those cats. Who poses heroes, take advantage of blacks. Your government's gangsters, so cut the crap. A war going on, so where y'all at? Fight for power, cause great responsibility. F the police, who's stopping you from killing me? This ass is fiasco, so